tady nějakou diskotéku. Takhle nějak vypadá hypnobirthing. Jestli si všichni myslí, že hypnobirthing je o tom, že někdo je v nějakým jiným světě, tak ne. Nebo možná jo, ale Kaša ho má hodně o jiný. Projít? No, zjišťuje, ale... To je no gas na obon. Na čance jest to hypnobirthing?
No, to se nedivím. Mönchen si víc než nějaký koncert, víš třeba. No, koncert tak povinna být špílka. Víš to, a jsi na tím standing, že tě pleci nebolou, ale za to můžeš věř, že baví dobře. No, no, bys tam nevyšlo tolik lidí. Víš to, všichni s pílkami, jak na fitness Chodakovsku. Nevíš, co to je Chodakovska? Ne. A Zuzka Light, vieš? Zuzka Light, to je ta pornohvězda. No,